Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. OK. Co mi asi zase chce? Typnul bych si, že mlátit. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej jim jen pořádný výprask. Poláme jim pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Dobře. Na to. Takže jdeme mu jenom polámat pár kostí. Haha. Hej, O'Neilly. O'Neilly. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Takže teď už to nebude tak jednoduchý. A pojede to na dvě kola. Takže to bude docela sranda. Musíme se snažit. Počkám, až se pořádně rozmáhne. Tentokrát je bachaři nezachrání. Ha. Znovu silněji! Tak dobře. Jednej pokus, Mařenko. Tak pojď, rozmáhni se. Ten... Máma mě fackovala silněji. Ale prosím tě, nekecej. Rozmáhni se. Tak pojď. Teď už nebudu něžnej. OK. Já taky ne. Teď dělej, rozmáhni se. Ještě. Tak, pojď. Tak, a pejc. A druhý kolo. Kurva, fik, co seš tak rozčílený. Musíš se přesnažit, holčičko. Takže počkáme zase, až se rozmáhne. Dělej. Dělej. A teď. A zase. Tak se rozmáchni. Tak. A pojď. Pojď, pojď, pojď. Dělej. A pic. A je to tady. Ty hajzle, co na mě vytahuješ nůž? To není fér. Za to si zasloužíš. Podříznout. Drž hubu. No. Zajímavý. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co víte? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi. Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se. Ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostý malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti
který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej. A je to tady. Konec kapitoly.